Velice si vážím toho, že zde zase po delší době mohu stát. Jenom pár slov na vysvětlenou. Prodělal jsem operaci šedého záklonu na obou očích a pořád to ještě není úplně všechno v pořádku, jak by mělo být. Doufám ale, že se to zlepší, takže proto byla taková ta delší pauza. Teď bych ale chtěl zaměřit vaši pozornost trošku jiným směrem. Na úvod bych si dovolil uvést slovo jednoho z nejvýznamnějších teologů 20. století, Karla Bartha. Ten kdysi prohlásil, že křesťan by měl v jedné ruce držet Bibli a ve druhé ruce držet noviny. V té jeho době ještě nebyl internet, tak je docela možné, že v dnešní době by to možná trošku upravil, tenhle citát, ale to není podstatné. Důležitější je, co tím vlastně chtěl říci. Totiž, že by křesťan neměl žít v nějakém duchovně izolovaném getu. Naopak by měl zároveň sledovat aktuální stav společnosti, ve které žije, a správným způsobem na to reagovat. Jinak by se nám mohlo snadno stát, že třeba dovedeme křesťansky velmi dobře zodpovědět spoustu otázek. Ale problém je v tom, že se nás na tyto otázky v dnešní době už nikdo neptá. V tomto smyslu bych se chtěl dnes zamyslet nad takovým celosvětovým výhledem do budoucnosti. A začnu třeba tím lidským pohledem, ve kterém hraje hlavní roli lidský rozum. Věda o budoucnosti, zvaná futurologie, se snaží na základě faktů z minulosti a předpokládaných trendů vývoje určit, jak bude vypadat situace v budoucnosti. A někdy jsou ty závěry docela zajímavé, uvedu alespoň dva příklady. Možná všichni nevíte o tom, že v Praze na Letné je už od roku 1991 instalován na místě bývalé Stalinovy sochy nebo Stalinova pomníku takový obří metronom zvaný stroj času. Jeho autor jim chtěl vyjádřit neúprosné plynutí času a zároveň to měla být taková varovná připomínka minulosti. A právě u tohoto metronomu se loni ke konci roku na pár týdnů objevily obří digitální klimatické hodiny, které měly číslice velké 8 metrů. Zobrazují čas, který údajně lidstvu zbývá k odvrácení nezvratných změn klimatu. Konkrétně to znamená dobu, která nás při současné produkci skleníkových plynů dělí od celkového oteplení naší planety o 1,5 stupně Celsia, což by mělo přinést katastrofální následky. Tyto hodiny loni ukazovaly dokonce pro efekt s přesností na vteřiny, ale to samozřejmě se takhle přesně nedá vypočítat, tak ukazovaly necelých 7 roků a tento čas se samozřejmě pořád zkracuje. A z pohledu ekologických aktivistů je prý toto číslo to nejdůležitější číslo na světě. Asi ještě známější jsou takzvané hodiny posledního soudu. Jsou to klasické hodiny s ručičkami, které byly vytvořeny v roce 1947 v Chicagu. Čím je minutová ručička blíže půlnoci, tak tím je svět ohroženější globální katastrofou. Většinou se tím myslí jaderná světová válka. O umístění ručiček na hodinách rozhoduje v takový výbor z největších vědeckých kapacit a mnoha nositelů Nobelových cen, ale oni se schází jenom dvakrát ročně, takže k takovému průběžnému vyhodnocování toho času se schází nějaký jiný výbor s trochu menšími vědeckými kapacitami. Abychom si o tom mohli udělat aspoň trošku přesnější představu, tak uvedu pár čísel. V době kubánské krize v roce 1962
Tyto hodiny ukazovaly 5 minut před půlnocí, nejdále od skázy, totiž 17 minut, bylo lidstvo v roce 1991 po rozpadu Sovětského svazu a nejblíž ke katastrofě, což bylo údajně 90 sekund, a to bylo údajně v roce 2022 v souvislosti s válkou na Ukrajině. Jen tak na okraji poznámka, jistě jste poznali, že název hodiny posledního soudu mají něco společného s Biblí, že jsou odvozeny z Bible, ale osobně to považuji za nesprávné. Pán Bůh totiž rozhodl o začátku lidské historie a určitě rozhodne i o jejím konci a o posledním soudu. A zřejmě to nebude v kompetenci nějakého šíleného generála, který by zmáčknul červené tlačítko. Když se vrátím zpět, tak celkově můžeme říci, že ti vědci futurologové nevidí budoucnost lidstva příliš optimisticky. Z toho pak ale mnoho lidí propadá strachu a depresím. Ty aktivnější a bohatší na to reagují třeba tak, že si pořizují rodinné protiatomové kryty. Ti chudší si budují alespoň nouzové zemlianky a obojí shromažďují zásoby potravin na spousty měsíců dopředu. A většina ostatních se snaží o takových věcech raději nepřemýšlet a prostě tyto skutečnosti ignorovat. Nás ale bude určitě mnohem víc než ten lidský pohled zajímat pohled Božího slova. Jak to tedy vidí Bible? To je ta podstatná otázka. Pokud se podíváme do písma a vezmeme v úvahu název tohoto kázání, znamení dnešní doby, tak jistě už bude každému z nás jasné, proč jsem jako úvodní text vybral oddíl z 21. kapitoly Lukášova evangelia. Tam je těch znamení doby nebo znamení závěru lidské historie popsáno poměrně dost. O tom by se dalo samozřejmě udělat několik kázání, ale nechci zabíhat do podrobností. Jen tak na okraji zmíním, že mezi ty mory v uvozovkách v našem textu někteří křesťané zařazují i epidemii COVID-19. Ovšem za to nejdůležitější znamení dnešní doby považuji stejně jako mnoho uznávaných vykladačů Bible probuzení izraelského národa a založení státu Izrael v roce 1948. A podle některých vykladačů se ta Ježíšova věta nepomíne toto pokolení, než se to všechno stane, týká doby s počátkem určeným právě touto událostí, tedy konkrétně založením státu Izrael. Rozhodně se tady nechci pokoušet o nějaký výpočet data druhého příchodu Pána Ježíše ve slavě a moci na naše zemi, ale osobně jsem přesvědčen, že tento příchod je blízko. Jak jsem říkal před chvílí, ten lidský pohled do budoucnosti vede většinou ke strachu. Naproti tomu náš Spasitel nás v souvislosti s naplňováním znamení svého druhého příchodu pozbuzuje slovy. Když se toto začne dít, napřimte se a zvedněte hlavy, neboť vaše vykoupení je blízko. Jistě nás v této souvislosti může napadnout otázka, jak by se tato blízkost Ježíšova příchodu mohla a měla projevit v mém praktickém životě. A odpověď můžeme najít právě v tom našem druhém úvodním textu z 1. Petrova dopisu. Ten začíná slovy, konec všech věcí je blízko. Ale na rozdíl od těch evangelijních textů, tam Petr vůbec neuvádí nějaká další znamení nebo související události, podle kterých bychom to mohli rozpoznat. Místo tohoto své varovné a burcující prohlášení spojuje se slovy o rozumnosti, zodpovědnosti, lásce a pohostinnosti. A to je určitě dost zvláštní.
Nevím, zda už někdo z vás slyšel spojovat druhý příchod Pána Ježíše třeba právě s pohostinností. Dokonce to vypadá, že právě tyto znaky jsou vlastně takovým odlišným druhem znamení, který by se měl projevovat v životě nás křesťanů. Pro lepší pochopení souvislostí bych se ale dovolil nejprve se podívat na oba ty Petrovy dopisy v takové celkové perspektivě. Z tohoto úhlu pohledu můžeme říci, že hlavním tématem obou dopisů je Ježíš Kristus. Kolem něho se tam totiž všechno točí. Díky Kristu jsme mohli začít nový život, plný naděje. Ježíš nás vykoupil svou zácnou krví, jak jsme to tady nedávno před chvíli slyšeli při večeři Páně. A také na začátku příběhu každého z nás je Ježíšova oběť. A aby Petr ještě více zdůraznil, co vše pro nás Ježíš udělal, uvádí ve druhé kapitole parafrázi toho známého oddílu z 53. kapitoly proroka Izajáše. Píše tam, on sám nesl naše hříchy na sobě, když zemřel na kříži, aby nám dal sílu skoncovat z hříchy a žít novým životem. Jeho utrpením jsme byli uzdraveni. Byli jste jako ovce, které zabloudili, ale nyní jste navráceni ke svému pastýři a strážci. Někdy máme v tom našem životě pocit, že záleží jenom na nás. Tedy především na tom, co my chceme a po čem my toužíme. A že když my si důkladně nevyhrneme rukávy a pořádně nezabereme, tak se vůbec nic nestane, nic se nepohne a nic se nevyřeší. Podle toho Petrova textu, ale pouze Ježíš je úhelným kamenem našeho života. A na základě toho každého z nás vyzývá, aby naše veškerá pozornost byla upřena na Ježíše a na Boha. A z Petrova prvního listu vyplývá, že nejdůležitější není to, co děláme my, ale to, co dělá Bůh. A nejdůležitější není to, jaký jsme my, ale to, jaký je Bůh. A jestliže Bůh pro nás udělal a stále dělá věci, o kterých Petr píše, tak se to nějakým způsobem musí projevit v naší každodenní realitě. To, že jsme zachráněni, musí být poznat a mělo by být vidět v tom, jak fungujeme a žijeme. Petr v podstatě říká, radujte se ze spasení, radujte se z toho, že vás Pán Bůh zachránil. Radujte se z toho, že vás Pán Bůh má rád. Nežijte podle toho, jak chcete vy, ale žijte podle toho, jak chce Bůh. Ten sedmý verš, konec všech věcí je blízko, ukazuje na takový horizont, ve kterém by se měl pohybovat život křesťana a myšlení těch, kteří věří Ježíši Kristu. Jde o to, že nejsme na této zemi doma, ale že nás čeká věčnost. A proto se nechceme v některých věcech asimilovat. Je to ale i otázka našeho pojetí misie. Pokud totiž vnímáme, že nejsme na této zemi doma, tak také více uvažujeme o tom, že příchod Krista se blíží. A pak nám také není jedno, kdo v nebi bude a kdo nebude. Je to ale také o tom, že si uvědomujeme, že život na této zemi má přesah. Že to není jenom tady a teď. Ovšem my někdy dáváme, ať už věcem pozitivním nebo negativním, na této zemi takovou důležitost, že se nám ztrácí to nejdůležitější. A snad i proto apoštol Petr k těm slovům konec všech věcí je blízko, ještě dodává, žijte proto rozumně a střízlivě, abyste byli pohotoví k modlitbám.
Je to v podstatě výzva. Věř, ale buď křesťanský realista. Petr na jedné straně konstatuje, že Kristův příchod je blízko a hrdě se k tomu hlásí, ale na druhé straně tohle úžasné téma spojuje s určitou rovnováhou, zdravým úsudkem a vyvážeností. Asi byste se mnou souhlasili, že jsme někdy dost takový chytlaví na senzační zprávy. V okolním světě na tomto principu fungují třeba bulvární média. Ale ani křesťané proti tomu nejsou úplně imunní. Pokud si vzpomínám, tak jenom v posledních 15 letech jsme měli vypočteno hned několik takzvaně zaručených dat příchodu Ježíše Krista v moci a slávě. Přestože náš Spasitel v Bibli před takovými postupy a výpočty výslovně varuje. Další křesťané zase podléhají falešným výkladům biblických proroctví nebo je kombinují s různými konspiračními teoriemi. A podobných věcí bychom i v té dnešní době mohli najít samozřejmě ještě víc. Když se podíváme do našeho textu, vypadá to, jako by tohle všechno Petr věděl nebo tušil. Totiž, že nás některá témata dokáží rozvášnit a my potom nevidíme napravo ani nalevo. Nevnímáme souvislosti a upneme se jenom na to, co vyhovuje nám. Jako by Petr věděl, že z velikého nadšení se dá ale také rychle vyhořet a že maraton sprintem neuběhneme. Proto jsou v Petrově textu dvě doporučení. Žijte proto rozumně a modlete se. Nebo jinak, nenechte se zmást čímkoliv a kýmkoliv a nikdy nezapomeňte na to, že Ježíš Kristus skutečně přijde. Bůh se naklonil k člověku a právě o tom Petr neustále mluví. Ale když potom Petr mluví o modlitbě, dává tím najevo, že díky modlitbě se člověk naklání v uvozovkách k Bohu. O modlitbě by se dalo mluvit samozřejmě velice dlouho a zase by to mohlo vystačit na několik dalších kázání. Pokud se ale omezím jenom na prosebnou a přímluvnou modlitbu, tak se dá říci, že nejdůležitějšími podmínkami její účinnosti je stav bezmocnosti a pokorné víry. Dokonce bychom mohli říci, že modlitba je vlastně jenom pro bezmocné, protože je to vlastně jejich poslední východisko. A i ta naše nedokonalá víra vlastně také úzce souvisí s naší bezmocností. Velice výstižně to ilustruje třeba ten příběh o jedovatých hadech, které obtěžovaly Izraelce a ohrožovaly je přímo na životě při cestě z Kanánu z Egypta do Kanánu. Ale my se vůbec nemusíme vracet tak hluboko do historie, protože například každá maminka, která se stará nebo starala o nemluvně, ví velice dobře o podobné bezmocnosti. Její dítě jí neumí říci, co potřebuje, ale přesto jí prosí tak, jak umí. Prostě křičí. A maminka jeho prosbě rozumí. Někdy jí stačí jenom pohled, aby pochopila a poznala, co vlastně její děťátko potřebuje. Ono dokonce ani nechápe, co pro ně jeho matka dělá. Ani jí neděkuje, a třeba si jí dokonce staví na odpor a snaží se prosadit svoji vůli. Ale tím vším se jeho maminka nenechá zmást, protože slyší skryté prosby toho svého bezmocného dítěte. A podobně s námi jedná Pán Bůh. Jeho láska je však na rozdíl od té naší lidské dokonalá. Týká se i lidí neobrácených, zlých a nespravedlivých. On miluje dokonce i své nepřátele. Víme, že když Pán Ježíš visel na kříži, modlil se ke svému otci,
Odpustím, vždyť nevědí, co činí. Z božího pohledu jsou vlastně i bezbožní lidé bezmocní. Neboť přes všechny svoje pochybné radosti a spousty radostí, starostí a strachů jdou vstříc věčnému zatracení. Pán Bůh jim chce pomoci, ale čeká na jejich souhlas. Víme asi často z vlastní zkušenosti, že neobrácený člověk si často třeba i nechá pomoci v hmotné oblasti, ale tvrdě odmítá pomoc pro svoji duši. A Pán Bůh to respektuje, protože se nikomu nechce vnucovat násilím. A proto se nenechme zastrašit svojí bezmocností. To je vlastně takovým tajemstvím modlitby a zároveň její hnací silou. Raději bychom měli Pánu Bohu za svoji bezmocnost děkovat, protože to je jeho dar, který umožňuje Pánu Ježíši vstup do našeho života. Jsem velmi vděčný za to, že se jako jednotlivci i jako společenství dokážeme modlit za nemocné, za ty, kdo prožívají různé zápasy a boje nebo různé další těžkosti. Ale dokážeme se také stejně intenzivně modlit i za ty, kteří stojí mimo naše společenství, za lidi, kteří žijí v místech, kde bydlíme. Prosíme také o to, aby nám Bůh ukázal, jaké příležitosti pro nás připravil a jak je máme využít. A dokážeme potom také trpělivě čekat na Boží odpověď. Podle našeho textu modlitby také úzce souvisí s láskou a odpuštěním. Apoštol Petr tam píše, především mějte vytrvalou lásku jedni k druhým. Vždyť láska přikryje množství hříchů. Asi byste se mnou souhlasili, že snad nejkrásnější věcí mezi lidmi jsou vztahy. To platí jak pro to nejmenší děťátko, tak pro stoletého starce. Ovšem na druhé straně věci, které nás nejvíce bolí, jsou vztahy. Určitě všichni chceme mít hezké vztahy, ale občas ty druhé zraňujeme. Hledejme proto a napravme svůj podíl viny a nesnažme se při nějakém napětí nebo konfliktu všechno svádět na druhé nebo zdůrazňovat jenom svoje bohulibé úmysly. A nezapomínejme ani na to, že podle Pána Ježíše právě ta naše vzájemná láska je tím nejdůležitějším poznávacím znakem jeho učedníků. Petr mluví o vytrvalé lásce, ale dalo by se to přeložit také jako vstřícná láska. Tedy jako aktivní láska, která jde člověku vstříc, která je tady i pro něj. Přemýšlejme o tom, zda také my dokážeme jít vstříc druhým lidem. Taková láska jde tam, kde se nachází ten druhý a nečeká, až ten druhý přijde ke mně. I zde bychom měli následovat Pána Ježíše. A především to platí v oblasti misie. Dokážeme zde využít příležitosti, které pro každého z nás Pán Bůh připravuje? Možná jste nedávno četli v životě víry rozhovor s Markem Můštěm, zvaným Mefo, který na Valašsku zakládá křesťanské skupinky mezi bezdomovci. Já si ho za to velice vážím, protože jsem se také víckrát snažil s těmito lidmi mluvit o duchovních věcech, ale musím přiznat, bez nějaké větší odezvy. Hledejme tedy podobně jako Mefo, také my v našich konkrétních životních okolnostech, k čemu nás Pán Bůh volá a třeba také povolává. Ten výraz přikrývání hříchů se většinou chápe ve smyslu odpuštění. To znamená, že Petr zde lásku chápe jako takový celoživotní vyzrálý postoj křesťana,
který se nenechá druhými znechutit a neukazuje pořád na jejich chyby. Takový člověk se dokáže usmát i na úplného protivu, který je mu dost nesympatický a koho zkrátka nemusí. Sám jsem si něčím takovým před časem také prošel a sám jsem se také přesvědčil, že to není tak úplně jednoduché. Mnohem jednodušší je ukazovat na chyby toho druhého a vědomně nebo nevědomně se tak stavět nad ty druhé. Ale my máme odpouštět a začínat nové vztahy a nový život. My máme být těmi, kteří věci staví a ne boří. Protože láska založená na vztahu k Bohu není samospravedlivá. Dokáže odpouštět, dokáže bourat bariéry a dokáže stavět mosty. Ten výraz přikrývání hříchů ale můžeme chápat také tak, že láska nás vede k tomu, abychom o hříších druhých nemluvili před ostatními. Jinak z toho snadno vznikají klepy, soudy a pomluvy. A asi už jste se také setkali s tím, že pokud někdo chce ty pomluvy trochu zduchovnět, tak je říká druhým s takovým doplňkovým komentářem, abyste se za tyhle věci mohli lépe modlit. Myslím, že se tady zase potvrzuje to známé Jeremiášovo slovo, že nejpřevrácenější ze všeho je srdce lidské. Dále jsme tam četli, že láska je pohostinná. V našem textu, v překladu Slovo na cestu, doslova čteme: ochotně otevřte svůj domov všem, kteří to potřebují. A pohostinnost je Petrem představena jako lidská blízkost, jako přátelství, jako lidská solidarita. Možná se nám v této souvislosti vybaví takové ty známé biblické texty. Plačte s plačícími, radujte se s radujícími. Nebo z Matouše: měl jsem hlad, dali jste mi najíst. Byl jsem nemocen a navštívili jste mě. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. A jistě bychom mohli v těch citátech pokračovat. Pokud se nad tím ale trochu zamyslíme, můžeme tato slova převést a parafrázovat i do dnešní doby. Doma mě mlátili a vy jste se mě zastali. Prchal jsem před válkou a vy jste mi pomohli. Nikdo mě nevnímal a vy jste mi naslouchali. Neměl jsem naději a vy jste mě na tu naději ukázali. Závěr našeho textu konstatuje, že každý z nás má nějaké schopnosti a každý umí něco jiného. Podstatné ale je, zda jsme ochotni to všechno dát do služby Pánu a druhým lidem. Každý jsme jiný, ale patříme stejnému Bohu. Máme rozmanité dary, stejně jako je rozmanitá Boží milost. Ale z Boží strany není nic, co by nás vedlo k vzájemnému hodnocení a srovnávání. My jsme lepší a oni jsou horší, my to děláme lépe, oni to dělají hůř a podobně. Apoštol Pavel před takovým porovnáváním s druhými varuje, protože to většinou přináší buď pýchu, nebo komplexy méněcennosti. A navíc pro každého z nás platí, že je pro Pána Boha nenahraditelný a důležitý. Nebo jinak řečeno, pro Pána Boha je každý z nás srdeční záležitostí. Petr nám dále připomíná, že Pán Bůh má být námi každý den oslavován. Tím, co děláme, co říkáme, tím, jak žijeme. Teoreticky je to asi každému z nás jasné, všichni s tím souhlasíme, ale jak to vypadá v naší životní praxi? Tato otázka už mě mnohokrát vyrušila z takového poklidného každodenního běhu věcí. Dokonce bych mohl říci, že dost často přináší do mého srdce, jak někdo řekl,
svatý nepokoj. Oslavuji Boha, když žiju tak, jak žiju, když jednám se svojí ženou, se svými dětmi, když potkávám lidi ve svém okolí. Na takové a další otázky už si ale musí odpovědět každý z nás sám. Celkově se dá říci, že Petr mluví v tomto textu o lidech, kteří očekávají. O jednotlivcích, kteří žijí nadějí. Ale zároveň zde apoštol mluví taky o společenství těch, kteří očekávají. O společenství těch, kteří žijí nadějí. A ta podstatná otázka je, zda také my žijeme nadějí. Žít nadějí znamená být soustředěný na cíl, ke kterému směřujeme. Je to ale také o realistickém, zodpovědném a rozumném křesťanství. Je to o modlitbách, které nás mění. Je to o lásce, která jde vstříc druhému člověku. O pohostinnosti a otevřenosti. A také o slovech a činech, které oslavují Boha. Žít nadějí je i každodenní vyznávání tomu, komu jsme uvěřili. Je jasné ve všem, co děláme, že na této zemi nejsme doma, že směřujeme k věčnosti a že konec je blízko. Jsme ochotni jako společenství klečet a modlit se a čekat na Boží odpověď. Projevuje se mezi námi i láska, otevřenost, vstřícnost a vzájemná pomoc. A naše slova i naše činy budou od Boha a o Bohu. Bude Pán Bůh námi oslavován v každém dni našeho života? A končím tím, čím jsem začínal, a sice naším textem v překladu Slovo na cestu, které se mi zdá tady velice výstižné a inspirativní. Rychle se blíží konec všeho, proto žijte ukázněně a horlivě se modlete. Především, ať vaše vzájemné vztahy jsou plné opravdové lásky. Vždyť láskou můžete přikrýt mnoho provinění. Ochotně otevřte svůj domov všem, kteří to potřebují. Každý z vás je Bohem obdarován nějakými schopnostmi. Uživějte jich moudře k vzájemné službě a k dalšímu rozvoji. Jsi povolán kázat Boží pravdy, potom ať tvá řeč je poselstvím od Boha. Jsi povolán, abys pomáhal druhým, dělej to tedy s veškerou energií, kterou ti Bůh dává, aby on byl oslaven v Ježíši Kristu. Jemu patří všechna sláva a moc navždy. Amen.